Musí. Ty vole. Neuvaří. Nechce mi přesadit Nevím. kvítka. Kvítka. Je to moje líči. No, no a co? Jsem tůr, jsem pán, ne? Tak použiju. Semeno jsem měl já, to ne ty. Kdo je Bůh, ten, kdo má semeno? Nebůh, ten, kdo má semeno. Však kdo zase je semeno? Bůh, ne? To je 12 battle packů, oh, to je. Já to otevřu radši při 99. levelu. Protože jak oni říkají, jestli budou ty battle, ty boosty, tak je to potom použiju. To ten stay level potom nabustím. Raz, dva. Tak co, zkusíš ještě udělat nějaký bluff dneska, aspoň na večeru? Zas budu vařit já, jo. Co budeme mít zítra k obědu? Zas vařím já, kdo jiný? Co by si ráda k obědu? Něco dobrýho? Já si zítra radši koupím kebab. Kosi si maso. Šiš Ne, kebab. krysí, krysí, krysí. Krysí kebab. Krysburger. Krysburger. Hamburger. Ne, mimit Krysburger. Hamburger. Hamburger. Ty vole, dal bych si Krysburger. Krysburger. Pěkně propečenou krysu. Jedna krysa s propečeným ocáskem. Ty vole, dozad, Víš, proč k šmrdej. tomu dávají ocásek? Buď máš krysu na špejlín, tak máš krysu na ocásku a pak si můžeš vydloubat zbytky masa ze zubů. Jaký to máme vůbec ty battle packy? Scout Kolik máš, Reveals. vole? Já tady mám nějaký. Scout Reveals mám 3. Medic mám 4. A Winter mám 3. A Winter a lepší mám 2. Dva ty prémiový. Chester byt pod nějakým squad naboostren. V nějakým nabůštěným týmhle. No to si piješ. Ty vole, když to bylo k mání, tak neber to, viď? Neberu to. Zabil ho? Ty vole, já myslel, že ho tam zabil u té vlajky. Jsi koukal na to, on tam u mě stál u té vlajky. Česťo. Co? Ty jsi nebyl v tom baráku toho Cčka? Ne, to jsem se teďka přiběh, teprve. A jo? Teď. Nebyl. To byl ten Kartovič. Já tady stojím, ne, bo vidím, že Borec tam stojí náš, ty v tom baráku. Tak říkám, dobrý, tak jsem viděl, že tam je jeden. Co jsem neudělal zase? Tinky byl? Vem, teď máme tu velkou strečku, ne? To normálně dáš do celého kibu, uřízni celé a takhle tam jde jednu. No jasně, zevnitř. Tak to omot, protože to jde dovnitř, nebo aj vem to ze spodu teda v tom případě. To je čura. Ty čura. A už jsou tady dva. Už jsou tady dva od nich. Neboj, my ujíždíme. Právě. Právě, že vím, že ujíždíte. Jedu s lídrem.
Pat buřte, jeden. Feindlicher Panzer gesichtet. Jo, já jsem si zavazal mažičko. Celičko mi nevezmeš. Běž, jede ti tam tank, máš ho přímo proti sobě. To vidím, vole, vidím. Vidím. Grady, už to zapínáš? Hraju, dohraju hru Paragonu, ale na to. Ty hraješ para, fuj. Jo. Česťo, jak je, že máš Assault Craft? Dal si se mnou jednu hru už na Paragon, vole. Že? Jak je, že máš Assault Class? Hele, myslím, že ty vole 32 nebo 33. Já jsem teď dostal 32. No, tak to mám asi víc než ty už. Velkou strečku potřebuju, mi nachystej. We have lost objective Charlie. Když nachystáš velkou strécu, tak ti, tak to potom udělám. Ženská, vole, ty nejseš ani schopná zamotat kýbl. Jedna krysy mi nachystáš. Otrávit mě chceš, nenakrmíš mě ani. Čurák. Tohle oni ještě odmaširuje antičko. Zničím si jednu hevinu. První hraješ vždycky na hovno. Kdo tě píchá, když ne je kůň? Kdo tě píchá, když ne je. A nebo dej do toho pita. On jde v prdku. No, já ti ukážu, jak se to robí. Taky máte tak doma neschopný ženský? Tak, tak, přesně tak. Hoši, víte proč... Že radši nemluví. On nemůže radši. Hoši, víte proč po venku běhá tolik hezkých ženských? Proč? Noč. Protože ty hnusný už máme doma. To je Boba, do. Ty jsi to zabil. Fuck, ty vole. Něco na tom bude, kluci, něco na tom bude. Ale tak teďka máme rank 33, přesně. To jsem, teďka jsem dostal 33. Já teď jezdím s heavinou, já teď expím heavíčko. Masky. Ty vole, sesraný snajpři. Lesy, kde válí jak hovna, ty vole. Já jsem tě oddělal, jsi byl na Bčku, že? Jo. Tak já jsem tě oddělal. Jo, já jsem tě oddělal. Ne, já jsem tě oddělal. Jsem viděl totiž jak to.
Co, hoši, mám pustit squad boost? Tady je tady puštěný. Bude squad puštěný, ne? Jo, jo. A je tam ještě místo? Ne. No. Momentálně ne. Dobré. To právě. Jednoho jsem zabil, ale... Nás ukočírovali ze všech stran uchu. To nevadí. Jsem jich tam pár vyprcal. Až tak? Já taky. Když mladá nedá, tak aspoň ty Battlefieldy, viď? No. To jsem no, rozdával za takovej já. Za takovej oběd musí dát kdykoliv, ne? Ne? Doufám, že žena mi koupí aspoň cigára, že jo, mám 4 kurve. Hej kámo, koupil z bajonet pěkně dozad. Na tom Dčku snajpruje, jak pytel sraček, odhnuje. Jo. Jsou aj v tom mlínu. Už tam není nikdo. Dozad. Dozad je někdo střílí. Do zadečku, do zadečku. Jo, do zadečku, do zadečku. Tak je do prdele mi to nacpal. Ale na tvrdo, vole. Je to se mnou nesralo. Je málem teďka vojel taky normál. Ty vole, stojím u medika. Házím si medi, jo, mě nedá nic. Ty vole, hoši. 3 squad boosty mám. Já už mám jenom... Dobře ty. 3 hodiny hraní máš. Až budeš ve hře, tak dej vědět, veď mi se tobě napojí na klidně. 3 hodiny hraní s tebou dáme. A pak běž do prdele. To si řek ty. Jo. To jo, čtu myšlenky, vole. Jsem ve hře. Já zkusím vzít tomu Furinovi to. Squad. Se mnou? Máte full, kurva. Vydrž, já mu zkusím vzít squad, on neoznačuje totiž. Moc ne, no. Podle mě buď lítá, nebo to je sniper, nebo něco, nevím. Co on je? Není. Assault právě, že. Assault, no. We have taken objective Charlie. Se napojte když tak na mě. Vydržíš, tak bylo by to škoda, když bychom ho vzali, lídra. Tak já jednoho vyhodím. A máme 40 minut k dobru. Jo, tak já se když tak pak napojím, že jo. Squad leader. Paráda. Jo. Jo, můžu? Počkej. Můžeš. Můžeš. Jsem tam.
Co nalepí? Uhni ty vole s tím tankem, vole! Koko, já tady ležím, vole. A on tady to jít, vole. Teď, jo. Prostě. Obej. Ty piču. To je jakože nářez, no, tady, kurva. Kůže do prdele, cože? Z toho otočit. Trubku. Aha. Trubku, otoč se. We have lost objective Charlie. We have taken objective Butter. Ečko? Vydrž, musíme. Uvidíme, kde budem. Uéčko. Tak jdeme Ečko, zkusíme. Jo. Už ho berem, vole. No teď tak to stíháme tam době, no. Jo, já vidím, no. Vlevo, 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 vlevo byl. Dostal jsem jí dozad. Týpek u stromu tam sedí a... Já ho vidím. Sniper, no. Si na kry vodeme je medic a sere na mě. Dozad ti běh, hele. No, ty vole, ale to si přiším. On je zabil přes strom. Čo jedna rána, kámo, jenom tak, vole, z reflexí. Pojďte Cčko, jdu. Já už tam jsem. Já jsem na Ečku. Na Ečku seš? To je blbej nápad, Ečko. Ohoho. Tak jsem myslel, že F-ko bude dobrý způsob, akorát asi na hovno. Jste Ečko. No, ale já tam proběh. S klidem se tam úplně proběh. We have taken objective Edward. To je čurák, vole. Pojďme si. Tank, vole, kurva. Ty skurvy si nic těma tankama, vole, ty mě úplně nejvíc mrdaj. No. Mám 4. Kdo dodělal tu artillery? Pěkně. Kde jste? No F-ku. F-ko? Jak to tam vypadá, dá se dobít? Jo. To je nádherně. Je tady jenom jeden vodník asi. Hle. Už ti dám teda. Uni ty vole.
Fko je dobrý. Asi k Ečku. Píčo, vole, skurvený bomber, ty vole, já to... Tohle bych mu mají kámo k soudu dal. Dej bombera k soudu. Zmrt, vole. Za to, že jste jste vybombardoval, budete opět k soudu. Ale paní, já za to nemůžu. Jebanej sniper. Já jsem tady schovaný přímo na Ečku. Kámo, stejně to je nesmysl, vole. Vem si, že kámo, za války pičo, kolik se zabilo lidí, vole, a tady za vraždu jdeš sedět, víš se. Kolik se zavraždilo lidí za války, kámo. Každý, kdo přežil, vole, tak nešel k soudu. Nešel si sednout. Asi tak nějak, no. Musíme vzít to echo. A šel bych do Ečko. Oh, dobře, jsem nevěděl. V baráku jsou. Víš tam mrtě, no. Viktory. Viktory. To bylo dobrý skorko docela. To nevím. Čiže total skor 27 140 total. Na to, že já jsem hrál asi 3 minuty, nebo kolik 5 minut, tak mám 4 vektry. 4 větry. 4 větry. Chester. Kolik mám taky, že jo? Já jsem dostal battle pack. Pěkný. Já taky. 19 minut, jo. To je lepší, to je lepší, jako. Až začít celou dost. Hloste. Já si musím hrát tyhle tady s keyboardem. Hele, jiný mod jste zkoušeli. Jo. Jo. Koušel jsem. Tak nic mod. Koušel jsem ten rush, ty vole. Ten je jako mě bohovný. Má píčovina. Oh. Ale nejvíc se baví tady to, protože je to otevřená celá mapa, že jo? A hlavně se to střídá, taky. Jo no. Ale hlavně můžeš běhat po celý mapě, víš co, a ne vole kousku, až to je rozkouskovaný. Zaplatíte se, nebo to je opravdu hovně, právě. Stůj! Tak ty vole, proč jsi vystoupil? Je tam vole nějaký. Jsi tam seděl, vole. Ale nějak mě to vyhodilo, ale. Počkej, čest. Oni dostat. Jo. My už jsme plný, hele. Jo, to mě tu dělám, já mi to jenom budu označovat. Tam bude být ta otečka. Jako svině. Já jsem tanku, vole. Já to víš okolo, na Ačko. Dobrý, pičo, byli jsme tam asi tak 5 vteřin. Já jsem stihnul vystoupit, ale všechno. Nebouchnul si, jo? No tak auto bouch, já ne, já jsem nebouch. On vystoupil, on nás tam hodil.
Je takhle jako obětoval. Obětujte se pro mě! Se vidět. No. Ty vole. Ale mortárem to tady bombí na to C-čko, idiot, ty vole. Já, ty vole, já ti nesere, nebo ho vezmu lehký, vole. Vrátím mu to. Víš, jak jsem to myslel, Mici, ne? Takhle to dá. Ty jsi teda pěkně idiot. Líný. Ty vole, jak jsi sem dostal? Záda. Dělá, kurva, tak kde jsou namrdaný teploušové? Já. Skočím do auta. A, hele, hned tak tady jsem chtěl taky, tak jsem chtěl taky do auta. A obě to na to Ačko, jak jsi říkal. Ale je tady kůň aspoň, no. Já tady auto nemám, tak beru koní a jedu na koní. To ještě vykilil, ne? On je na tobě, vole. Dobrý. On to do mě napere autem, ty vole, do koně. Do prdele, tady je fakt asi jak nasráno do píči, vole. Já se objevím na našem a ono jich tam... Vždyť mi nic nemám. Hedefin müdafaa ediyoruz. Konec to. Máme Ačko. Wow. Jdem si pro Bčko, ne? Mohli bysme. Hedefi ele geçirin. Píčo, oni jsou i za náma zás. Tento kde? Radkovi, tenhle, tenhle. Já jsem vystupoval, ty vole, idio. O, no, no dobře, vole. Jo. No, potom jeden tady z těch tří. Toho. Já jdu zase na Ačko. Nebo na, nebo na E. No, netrhej to, vole.
To má to stonek, ne, to mohlo opadat klidně. Jsem ho chtěl přejet, vole. Už ho někdo zabil. Já? To píči, fakt kámo, tady to je přemrdaný lidma, ty vole. Prcel jsem. Za náma kůň, ty vole. Mě to tam s tím tak blbě střílí, ale za náma je kůň, pánové. No někdo s tím, vole, i furt jezdí, kurva, vole, a já tady... Tak mu necháš tady teda toho krajního. A tam ty dva zdechlák, jo? Já jsem tak totiž s matkou domluvené, víš? Daj mnou. Kdo to řídil, ty vole? Alkoholik. Co? Já, vole? Aha. Říkám alkoholik. Já jsem si stál, ty vole. Cože? Kdy jsi stál? No tak asi, abyste mohli ustřílet toho koně, ne? Tam byly dva koněvé, že jo? A ještě po nás jsem tam, vole, neto, že jo? Tak jsem tam, vole, nejezdil, abyste ho mohli trefit, jenomže on po něj minule střílel. Pak vystoupil. Nás uházeli. Mě zaprdeli. Ty pičo, hej, já jsem šel já hned jsem za tebou, viděl. Vole. Zaprdeli, tam střílel sniper totiž. A další dva tam skočili, že jo? No, no, no. Namrdám některý. Hovno, skočím dolů a tam bude z brokovnici. Na někoho jsem se zaskočil. Kdo to byl? Česťo, máš je pod sebou, ty vole, z brokovnici. Ty, kámo, tady vyjdeš, vole, a 30 jich leží do píči, ty vole, dalších 20, vole, míří na to místo, kde se objevíš. Ach jo. Život je těžký. Někoho jsem tam zabil, hele. Cože? Jsem tam někoho zabil pod sebou, no. Jak to? Do prdele, jak to, že se vždycky objevím tam, kde to tady, vole, bouchá všechno. Hmm. Píčo, já to prcám, takovouhle mapu. To není mapou. Si vem, vole, nějakou, vole, nevím, tak jaký máš level za Sauka? Já mám 32, vole. No ne, tak jako jestli má aspoň třetí level, tak vole, stejně třeba to automatiko, vole, a běhej mezi barákama, řeš to bez míření, vole. A vole, jenom že tady, vole, nemáš šanci ani zamířit pomalu, no. To je pravda. Protože ty pičo, tady vyjdeš, kámo, a 4 po tobě skočí, ani nevíš, ty vole. Prostě se objevíš a 500 je tu najednou. Nazdar. Jenom se objevíš a chcípneš. Už to kola. Na náma je. To tady všude, hochu. Právě, to je jasné, jestli, že ta voda bude smrdět. Právě, že jich tady jak namrdá, no, tyhle. Proto běhám, ale s automatikem, vole. Můžu běhat, jak chtějí, vole. Ty vole! No. Zase mu zbyly dva životy, tady to úplně nebudu, ty vole. No, vole, jdu po jednom kámo a druhé mě z boku. Ty vole. Vydrž. Chvilku, moment. We are losing objective Charlie. Jdu s tebou, Masi.
To je na hovno, že s tou stormkou, ale musíš to mačkat, jak debil. No jo, no. Ale jak máš výhodu oživování a všelik, když ožiješ jednoho člověka, to máš vole body, jako kdybys jednoho zabil, vole. No jasně. Ach jo, nestíhám. Čau Mišáku, za chvilku dojdu. Dědíku, ahoj, ahoj. Dojdi, dojdi. Jsme před chvilku začali. Teda já aspoň čestě, to tady smaží od rána. To je nevydržitelné. Ještě od včera, vole. Ten ještě nepřestal smažit od včerejška, prý. Jsi dal čárečku, vole, a jede, don't stop. Užívá bych jen naplno. To je spál, hoku. Dal si 20 minut leháro, ať si nabere energii, vole. Jsem spal, vole, do 11 téměř, škola. Musíš lehnout tripa, je to. Trošku jsem, tripa neuškodí. Já vstával v 7, ty vole. Chester, zbudím tě, jestli jsi to ty. Nejsem. Co to já? Nevidíš, jo, máš tam napsanou lampu. Kurva, toho jsem to už jde. Nahoře, vole, nahoře. Nadává, byl. No, repiš. Tak si hraj na krtka. No tak co? Ne, ten, jako, to si dělá prdel. Ale tak on je neviditelný. Ty krávo, tak to je jako mazec, no, ti povím. Jo, smrdí to tady jak normálně kanál. Jak anál. No. Jde nemitý anál. Hovorí analfabet. Osmá osmdesátý rank. Teda, levo. Na hřu všude. Nad náma bude týpek. No vole, čum ne? Lamko, jak jsme stříleli před sebe, tak zprava teď, vole. Já vím, no. Jsou fakt všude, kámo, to je normálně kurva jak Naruto, vole. Hej, díval jsem se, než jsem došel, tak jsem se díval na Naruto. Ty vole, si děláš pičů, vole. Ne, fakt jsem se díval. Já na moment v sekírku, vole, už mu zůstane v ruce, vole. Vydrž, Miky, já se nechám Naruto, zabít a zruču pro kybu. Můžeš se potom vyblít. Jo. Jasný. No, co stojí ke mně? Jsem mrtvej! Antišulin. Neoživovat, neoživovat! Dvanáct životů, kámo. Ty vole. Koši, tady to smrdí jak v pravé močkárně. Kde? U nás. Ty vole, až tak, jo. Ty jsi to pustila? Ty jsi ještě teda prase. Skurvy si. Mám košel ti dozad, vole, zas. Já jsem pomáhal Gradymu. No, tak se zachránil tebe. A mě šel taky dozad právě. Já jsem po něm hodil zápalnicu totiž. Už jste zdechli nebo ne? Já ne. Já jo. Já jsem nesmrtelný. Leva. No, na mě. Tam taky. Nebo já si vemu vlajku. Ty vole, já jsem bral vlajku, už neberu vlajku. To je prdeli toto, jako jak se to představuje. Co si děláš, piču? Kámo, cože? Ne, hele, já bych... Hele, Lamko, asi ten stream vypni, nebo za chvíli nás udaj, ty vole. To neudaj, neboj. Tě ještě přestanu sledovat za chvíli, vole. Tyhle záznamy by měly být, vole, v Area 51, vole. Oh, prej, máš Minecraft. Mám Minecraft. Máš, jo?
Jasný. A ty si sněš paragonu, no ty si jich dosti dáš. Ty vole, ochu, Minecraft to je epic. No epic, epic shit. Kurvy jedny, německý nebo co to je epic shit, Istanbul, vole. Alaba! Kanál. Salama Pali! Kurva jedna. Špinavá. Anglická. Salami. Salami. Salam aleiku. Agrafole, čau čau. Nazdar. Jak se máš? Bracho. Proč mluvíš jak cigán? Jak kdyby ti umíš s rohlík v řiti? Proč mluvíš jak kdyby ti umíš s rohlík v řiti? Ti udělám anální výtěr bajonetem, boj. Já se divím, že nepřišel, asi jel manželku na pohotovost. Udělal manželce anální výtěr, nebo manželka jemu. Ojoj. Co za teplou, že mi to leze přes nos, kretén. Jsem ho tam ugasoval. Ty čvachtáš, to mě to tam čvachtá. Fuj, to bych nechtěl. Si dáš večer, vole, počkej. Ty pičo, tady mrdé ty granáty, jak. No. To je pedeli to. No, tak ne. Já píšu, Patrik mě píše, ne, že akorát skončil v robotě, já mu píšu. My teď betlíme, dojdeš? A ono mě to napíše, my teď v Berlíně, dojdeš? Tak jo, ale jede mi to v celý katalog. To vybere. On neumí dneska práci. Jo. Ty vole, jde all day, ne? Ty vole, on je někdo oživila. Dělej. Assault Drunk 34. To si zabil 50, ne, tuhle hru, ty vole, že dáváš no. Assault Drunky, vole, za sebou jak. Ne. Ty v prdeli. Kurva, já potřeboval aspoň 10 už. Jenom běhám a střílím, vole, kámo. Koukám na to, no. Já taky běhám a umírám. We have taken objective butter. Pre, chtěl bych natočit video v Minecraftu, pomohl bys mě. Svět mám hotový. Zítra. Zemagor. Díky, Leno, kamaráde, tady. To abych mu klidně pomohl, jako to není problém, jo, akorát, že bohužel já zítra tady budu krátce nějak. Bohužel zítra je na Battlefieldech, kámo, máš spolu. Ne, on není na tom. Na Twitchu už. On to psal. To je jedno, stejně si nezahraje. Jo. Má spolu. Ty vole pánové, já bych potřeboval nějaký náboj. Jsi vytáhni, ne? Ty nenosíš v zadku? Prdelní řiti, ne? No však jasné, za války se to tak robilo běžně. On tam byl, on to pamatuje. Jo. Nevidíš? Každou chvíli jezdím v tanku. Ty vole! Ten náboj z tanku, pít to zrychlí. Vole! Otočili jsme to. Tak to, nějak. Ani ne, ještě ne. To budeš mít drahý, holka.
to budeš mi drahý. To jsem si ty vole moc neto, nezahral. Tak šulinu tam je na tom Ečku. Ty vole 30. level, nazdar. To vidíš. Trapný. Derhal hedefi ele geçirin. Piç Allah'ı var. Salama. Pičo, co si děláš prdel, kámo, je bajonetem po něm jdu, vole, a týpek umře přede mnou, víš co? Ty vole. Nekde skurvenej. Tady zkusím kempit. Jsou tady všude. To zkouším kempit teďka. Pam param pam pam param. Dar kempo. Máš teplej ksicht? Svítilo ti na něj sluníčko? Bych si troufal říct, že vedem. Troufnout si můžeš. Co jsi porobila? Do prdele! No, to nevím, no. Já nevím, jestli ty kořeny musím zastříhat trošku v tom případě. Zkus to, hraj si krtečku. Ty vole, to je prděli. Už vyhrajem, jak nic. Jo, to je Daše. Zkusíme to AAčko jim vzít. Jim ho vezmeme. O spoustu sniperů vidím. V prděli, vole, chodí do zadka, a mám mrtky jedny. Ty vole, po mně někdo přeběh. Šestě to byl. Já no. Šupák jeden. Kurva běhavá, viď. Kobila jedna. To víš, že jim to Ačko ještě tak nějak vezme mnou snad. Jo, to už se stihne. To by chtělo, vole. To stihnem, neboj. Dívej. Mrt bodky doma. Viktor. Já jsem zdech, vole. Já ne, já musím to nestih, vole, umřít. Poslední vteřině. Jo? 22 tisíc. 15, vole, já jsem ubožák. Chester a assault score. No, vidíš. No jo, no. Čtvrtej. 8,80. Hmm?
Ty vole, 800 minut to chce po mně na 82, ty vole. Jdi do prdele, Sašo. To chce 800 minut na další level? Hej, Sašo, to fakt, jdi. Ne. Montegra Pavla. Helchu, to je debilní otázka. A mikrofon máš? Ty píčo. Hele, to buď rád, že ti ještě nezeptal, jestli nemáš náhodou sluchátko, ty vole. Sluchátko a mikrofon, vole. Já bych mu řekl, že jsem telepatik. To už by byly dvě hovna v jednom a ty vole, to by stálo za to. Jako nic bez ním zeptat se mě, jestli mám někdo, jestli by se mě někdo zeptal, jestli mám fakt sluchátka, tak bych mu řekl, sorry kámo, ale jsem telepatik. To je asi. Vidím ti do hlavy. Na když se mnou může predohodnout, tak jsem ho já jsem mu napsal, až budu mít čas, ty vole. Já nemám čas jen tak. Až budeš mít čas, tak co? A jestli to s ním natačím. Já tam s ním klidně. Tak mě to je jedno, dělám někomu radost, že klidně. Proč to? Ale musím si účtovat honorář, vole. Hele, kolik tě to? Sleduje tak lidí? Ne. Průměrně. Málo. Jsem tam... Hele, jako když vyšel Battlefield, jelikož jsem měl preordéčko, že? Tak jsem, tak mě třeba 20 lidí tam jsem měl za denně. Kde je ten tank její? Přímo uprostřed. Já se zabil svým granátem! Ty vole! Jdeš domů! Press stupid! On ti tam někdo říká stupid. To bude zase nějaký kindoš. Kidoš. Kidoš, no. Kindoš. Ale tak, jako, mě to nevadí. Já když hraju, tak to tak vysílám, že? Takže jako, on bude točit video, ale já budu vysílat to, co hraju. To C-čko, vole, nám docela berou. Docela tě najebal s tím, hochu. Jo, ne. Toho letadla. Já mu taky najebu brzo. Uní, uníme si, uní. Dobrý. A došli do toho tanku, víš? Už jo. Ještě zničenej, no. Dobrý. A ještě tam jsou další, jo. Tam může. Co, tam já už nemám, ale Rocket Guns. Já jsem tam něco pustil a hned jsem tam zabil někoho. A já tak jako... Asi Minecraft rád zahraju, víš já. Budu Minecraft tu král. Máš dvě a půl rostliny? Pomůžu ti. Ten tank už je v hajzlu, ale on vystoupil a šel na lovu. Je no. Oni jsou i napravo, čeč. Oni jsou všude. No. Krtkuj. Máš to za odměnu. Jsi na mě drzá, tak to máš za odměnu. Chce, to máš za ten oběd, jo. To máš za to. Ale až nebudeš mít metrák.
Váha ukázala metrák. Co to jsou kempy skurvený, vole, tam leží v tom rohu zamrdaný, by měl si chvíli. Jo, jsem si ho všiml. Aktivace na Ačku, schovám si tank do baráčku. Mamo. We have taken objective Edward. Jo, tady zase je, vole. Hej, kamo, já nemám čas odepisovat, když jsem na Battlefieldu. Spousta lidí nepochopí. Asi ano. We have taken objective Charlie. Ne, mě to neodpustíte jako lídrovi. We have taken objective apples. Hovada, hovada, už jedu na vás. Ty jsi do toho posral, a? Já jsem se taky málo někam posral. Co to jsi tam potkal? Cheeseburger? Ale jde na mě sraní, nemluv o tom, vole, do piče. Čestě úplně jede, jede a vidíte z motorky. Jde na mě hovno. Hele, za války to pouštěli normálně do kalhot, tak to taky pust. Jde na mě šílený hovno, hoši. Pusto, normálně pusto, my ti to odpustíme. Jste hodný. Že jo, Grady, že mu to odpustíme. Přesně tak. My se ti snad nebudem. Takže jste to vy. Tak to pustil jsem. Tak jsem to pustil. Ty na to máš zelený. Vedou bombardiare nemici! Zdají, když jste na něj to čistější. Španěku zvrši nějaké. Ne, radši zavřu balkon. To je normální. Já mu píšu. Hej, nevím podle toho, jak skončím v práci. Aha, OK. Nevíš aspoň den? To je na tom nepochopitelný, jo, vole. Kámo, s čím to je? Vole, vidíš to, to jsou ty Minecraft děti, vole. Ty kráso. Dobrý? Je tam nahoře. No, jsem zavřel ten balkon, jak jsi chtěla. Už mě serou ty letadla, ty vole, já jedu trochu pokašit. We have lost objective butter. Conquistiamo l'obiettivo! Oh,
tady zamknuli. Ty vole, na tom Dčku. Jsem to podělal na Ačku. Jsem si nechal, aby se ke mně přiblížil normálně assault, ty vole. Ty vole, vy tady parkujete letadla? Jste normální? Čestěl, ty máš tu? Bohemsu, no. Santlarovku? Perosa. Péro? Vilar. Vilar Perosa. Vilar Perosa, ano. Ty máš péro? Hej, péro máš? To nemám. Ale mám Perosu. Toto je krutá zbraň jak prase totiž. Je, je, to je vole dvojitý automatiko takový. Hele, tady jsou další. Tady potřeba medika, ale. Hele, když vydržíš, já ti udělám medika. Držím. Jo, mě zapík ze záru, vole. Jo, to se, dělá sen, to se dělá Sentlerům. Já vím, no. Jdem na to Bčko. Bazíku. Já si beru letadílko, pánové. Oh. A když ti zmáčknou kupek, tak z toho víte, co je to... Kakanec. Friendly Bohemia. Jsem tam skočil krávěrně. Kam jdem, kam jdem, kam jdem, chcete já? Jděte na Dčko, jděte na Dčko. Dík Dž, ho? Dík Hunter budem dělat kill? Ty čo skurvený bombry, vole, vyjebaný. Na píš nic není zítra. Že tady píchám bajonetem z každýho, který ho potkal. Ty vole! Pičo, 26 životů zmrdovi. Neuprcali jsme ho, neuprcali jsme ho. Co je mi to? Máš to peklo? Co? Zabil jsem sentry killer. No, toho co jsme tam, toho co jsme skoro rozbili, no, s Grady. Jo, no. No tak by to spíš řekl. Dole je to čistý, oni jsou nahoře. Že? Mm-hmm.
Pičo, 1900, kámo, jsem udělal bodů, ty vole, na tom. Na Dčku. No vidíš. Jak jsi šikovnej. Já jsem tam teda neudělal nikoho. Jo, ale proč je volna jenom zadní pozice, kurva, na tom, pičusovi? Protože tam nikdo nechce chodit, víš. Čistr židí. Ty blázen? Mrtvej, vole. Jsem celou dobu na Dčku v tom podchodě, když tam lezou. No, tam jich je jak prcanic. To si píže, jo. Jak andulek je jich tam. Je bebe králička. We have lost objective Charlie. Ty bez si ho mlátím celou dobu. Kde jsou kudy hlídi? Uprcaní snajpři. Na Cčku jsou, na Cčko, Ečko. Mr. Hobbit. Occhi aperti, c'è un ricognitore nemico. We have lost objective Duff. Kill it in action. Vehicle destroy. Naše krásná tucholoď vybuchla. Chovado kill. Teď k vám děti přijde děta mrána. Čestě jsou dole, jo? Trubky. Jeden mrtvý. Dalšího tam upaluju. Další dostal zapade, jo? Upalenej. Tam. Anti-anál. Dej tam mrtě, vpravo v rohu. Dobrý, tři jsem zabil. Je tam ještě jeden. Ale kraj je za sloupem, schovaný. Přímo na první. Počkej, tady někdo volá. Já musím chcipnout, aby tady někdo nevolal už o pomoc. Defendiamo l'obiettivo! Hej ty vole, já jsem na snajpra jsem hodil zápalnicu. A on stejno ne, ale vydržte, jo. To mu zabil. No něco slyším, že říkal Chester, vole. Buzerant. Co si bere buzík do huby? Nevím odkaď, ale nebo někaď to lítá, sluší. Jo, vím, vím. Taky vidím někam, od někud. Já vím úplný hovno, bych ti řekl. Maj Cčko. Jo, jdeme co. Je mrtvej. Běží, tam jsem další, jo? Mám ho.
Some dead man. Stojí na mě tank, ty volen, tak to se prděli úplně. Zleva, zleva, zleva. Je tam. Mám ho. Ale dohodil ke mně granát. Uf. Dík. Je tady. Nemám náboje, kurva. Ty vole, to si dělá prdel s kudlisím. Jsou opadaný, no. Ale už není boost, koukám, ho můžu pustit. Už dávno není. Co? Už je. Parádka. No, tak to když tak, co půjde, tak... No, když tak to, no, to nevadí, tak ty kořeny, když tak ober. Když toto, co nepůjde, tak prostě šmitec, no, to nevadí. To se s tím nic nedá dělat, Niky. No s tím nic nenaděláš. No. No, tak to neřeš, vidíš to, jsi poradil. Tak já se spomnu, to. Jo. Ale zabil jsem tam 4. Dále hraje. Ale ještě další 4 tam byly, vole. Já jsem se díval, no. Když tam byl jak vysáka nech negr. Tam jich je, no, pane. Grady nám to boostí, jo. 3-hodinový boost máme, nebo co? Hodinový. 3-hodinový? Nebo jedem non-stop? Je tam sniper někde. Ten prostřední. Jo. Jo. A tu vedle toho. Tu vedle toho. Jo, tak to všecko jde krátkově. To jde do kyblu a hotovo. Jak mi můžeš střelit do zad, vola. Jsou tady přímo ode mě, ty vole. Tam jich bylo trošku víc. Do zad. Hej, já si toho koreténa už mutnu, ty vole. Už mi začíná pít krev. Nemůže někdo přijít od nás? Já jsem ho vyhodil radši, vole. Já seru.
Před koncem jsem ho vyhodil, dobře on. Dude, jo, tak co by ne. Nikošlu, neboj. No, Pinděslav. Pinděslav. Au. Hele, podívej, great, fox capture. Ty vole, cože? Zas nic moc. Docela dobrý. Na to, že tady ta mapa minuje všech nejmín téměř, tak docela dobrý. Říkám ti, ty máš každou hru 30 aspoň. To ne, minule jsem měl jenom 19. 19, 16 nějak to aktivu. 19, 17. Není čemu se divit. To ti půjde taky, Grady. To je samo. Žeho ty můj kanálníku. Nebo mám říkat análnice? To je. Ono pocítí zase obět první, ty vole, to není náhoda. Ty vole, já teď nehraju pořádně. Prosím tebe, vole, jste si kdy hrál pořádně. Jsem tady polovinu hry nebyl. Si dělám prdel. Mohli jsme to vyhrát. Kdybych tady byl, no. No to může kdo? To je mladá, leď určitě. Hruša. Husa za to může. Husa za to může, budeme to svádět na husu. To nechceš. No a musím vymyslet, do toho truhlíku můžem nasadit papričky. Ty jsi špirvá, budeš se o ně starat. Capture the objective. We have taken objective ready. Zabijeme Chestra a utečeme dál. Jdete se mnou. Mám kurva těžkou sentricu. Jdem na Ačko, kluci. Dčko. Debili. Debili jdou Dčko. Na Dčko vám jede tank? Ne, nevadí. Já jsem někde pod Dčkem, takže lahoda. Jsi mrtvej čest, jo? Ne. Nejsem. Kde seš? Nějaký buzerant tam umíra. No, už jsem mrtvej, no. Jestli chcete, tak obsazujem Cčko. Jo, teď já už jdu, neboj se. Jdu tak, jako jde na mě moje sraní, vole. Umrdal jsem ho tam palcátem. Ale jsou dole pod mostem napravo, když jdou od Bčka. Jdeš. Přesně tam, kluci. Zabil jsem Mandelu, vole. To budu v novinách. Mandelinku si zabil.
Ty píčo, cože kámo, škoda, že mě vyndal ze zadu. Týpek skočil přímo přede mě si lehnul. Týpek si lehnul přímo přede mě, ani o mě nevěděl. New class rank 33. New class rank 4. To jsem má tam. Říkal jsi new class rank 4. Ze všech stran. Vše, já se teďka odlásím, já se jdu vysratlo. Čestě to pustí. Jdu na svůj trůn, nebo to pustím, no. Jo, ti potom uděláme místo. Jo, zatím. Když to upgrade, ty to pustíš a čestě to taky pustí radši. Jo, no. Ty to pustíš, on to pustí. Ty vole, oni jsou vepředu, vzadu, do... To, ty vole, to jsou hráči, kámo, oni se zalezou do baráku, jsou tam celou hru, vole. Víš, že zabiješ, vracej se furt na stejný místo. To se to nehejbe, pičo, vole, invalidní skurvený. Jo, koukám na to. Hm. No, vidíš, vole, tam dva, kámo, mě zabili hned po tobě, že jo. Já si říkám, kde jsi tam viděl? Hajzli teplý. Oni tam stojí, jak pytel hnoj. Piče, jak mluvil o tom sraní, tak mě začíná taky pálit prdel. Je to nakažlivý. Jo, no, vole, to je jaký zívání. Ty vole. Řeč o sraní probouzí v každém sraní. Miky ne. Chce se ti srát? Chce se ti srát? Kurva hnusná, ale špíno vymrdaná. To chce klid, hluboka dýchej. Pičo, já kdybych byl v klidu, tak to ze mě pak vybouchne a moje televize bude na mínoze. Ale nejsem klidný hráč. Pičo, jak mě to takhle sere, jochu, tak já pak rozbijím všechno. Kolik máš ovladačů? Nahromadě už rozbitek. To ještě ne, já vždycky jenom, ty vole, už ho chci hodit, ale úplně. Úsa, úsa. Znáš to? Jo, jo. Klidím. A za 5 minut znova. Úsa. Mrtky. Rozkoušu vám PlayStationy. Kde jste? Kdy? Židi. Vyprckanci. Medi, píchej. Jste tam u mě dva, ty kokoti. Ty kokoti. Tak on nebo oni? Pičo, tady to lítá pičo jak ve vesmíru, hej, tak si. Uhní, teplouši. Letí ti nám překvapení, brácho, doufám, že tě chytne. Jo, chytlo ho. Jo, no. Škoda, mohl to být kvadrakil, pičo. Dostal totiž pohuleno ode mě. Dostal granátem ode mě. Fko nám stahujou mrtky. Už tam letím. Oni nám berou úplně všechno. Úplně vše. No to jsou vyjebánci. Čo, letí ti tam granát? Granáte. Allah akbar! Allah akbar! Ty vole, v tom baráku kempy z brokovnici. To jde do prdele. Hej Grady, v tom baráku normálně tam kempy z brokou. Ničo neusmažím je. No skurvy si ni. Mám Dragon Storm, vole. Cože co, Mandragor Storm? No že co na pr... Hele kámo, oni nám všechno berou. Ty tahle mapa je vole vždycky... Pičo, no jak říkám, nehraju a všechno vám berou, vole. Nebo čistr, ty přinášíš smůlu. Já přináším právě štěstí. Právě že smůlu, vole, ty jsi nás určitě za to, vole. Začaroval. Hej, jasný, další borec brkovnicou. Hej, ti tam u toho FK kempio, jak svině.
Jo, ty jsou úplně ujebaný. V těch barákách. Mámo, mrdí vyjebaný. Víš, že jsou UFK. A kde UFK jsou? Tamhle seš, na ter šamponku. Je to jich tady víc, jo, to je to. Jich tady jako dost. Našel. Jo, to nám do zítra asi bude. Tam běžíš, Lamko, tam ji dostaneš, ani nebudeš vědět. Zaprvej. Jsou tady ty dva teda už jenom. Jo. Já vím, tady těch šulinů, to ti to celá dost. Možná tím kráma. Už stejně, jestli přijde Benjaz, tak já mu řeknu, ať by ty nechá litr. A mi to přijedu 6. Normálně. Pičko, jinej vos to rozstřelet, kámo. Ze spolku mapy jí dostal. Ty kretem tady zaparkoval. Co jsi slepo střelec? No něco takovýho. Příliš slepej mám. Hele, to je slepé, já jsem blbej, víš jak. Ještě nám chybí. Impotent. Impotent, tak já tam jdu, ale už. Pojď si impotente. Já se oživím, protože potřebuju to. Já jsem neměl granáty. No, ty nenosíš. Já nejsem Ježíšek, vole. Pičo, dostal jsem čočku. Ty vole, s párkem aspoň. Čočku s párkem. Něco takovýho, na ten způsob, ale bylo to od těmany. Nic moc nedala ho. Klamko, na, pojď sem ošetřit ty debile. Nejsiš nesmrtelný. Jsem u vás, takže dobrý. Tyš. A i ve skladu nejseš. Co? Jo, seš. Tak co lži, ty pičo, tank, hej, utíkej. Odjebávám ho. Já nemám čím. Ty vole. On se mě prostě nerozběhne, já bych toho Slimer Troopera upíchal k smrti normálně, ale on tyhle... Až tak se ti líbí, jo? Normálně bych mu narval bajone do prdele až. Cí, pič, to je jiný hentai. To víš, jsem... Ty jsi taky viděl Naruta? Jo, koukal jsem na něj furt. Ale už ne, už jsem neviděl hrozně moc díru. Já jsem četl i mangu mrtě, že jo. Už jsem nemohl dočkat. Jsem mangu teda nečetl, ale protože já a čtení, to jsme velcí kamoši. Já to jako se... mrtě, ty vole. Já jsem, vole, že jo, se čekalo třeba 2 týdny na díl, že jo, novej. Nevím, jak je to teď. Jsi... Furt stejně. Jo, měsíc. Píchneš něu? No, nestihl jsem jednoho nějakýho šaška. Jo, toho díka. Ty vole. Dřív jsem měl mrtě Naruta, tyhle, ale už je to, nevím, no. Co je teď, kolikátej už je díl a série? Hele, je tam dílu, teď jsem už 480. Počkej, ti to řeknu přesně. 480. mám puštěné a je 497. A je to poslední díl, se jmenuje Kazekageho dar. Aha, a co? O čem to teďka je? To je to, jak vlastně... Naruto s tím ze Sasuke... ...se Sasukem proti sobě bojovali. Tam jak no. Přišli o ty ruce. O ty pravý. Ten jeden Naruto o pravou, Sasuke o levou. Jestli víš, jak oni bojovali proti té...
matce toho legendárního toho. Jo, to ani nevím asi. Jsi taky hlína. No jo, tank, vole, přijel. Odkud jsme přiběhli, tak potom tady teďka přijel tank. No píči! Ty vole, to je umrdaný na toho medika, když chceš oživovat, vole. To jich je 300, vole, pak to nestíháš, vole. Kokotina největší. Jsi ve správnou chvíli, no. No, ale ty chvíle to musíš vybrat, až pak oživit, vole, to je. To byl vlastně jak on ten, Madara chtěl vlastně uvrhnout ten svět do toho nekonečného tsunadu. Toho. Hmm. No já jsem, vole, snad tam poslední, jestli si nepletu, ty vole, viděli, jak Naruto měl, vole, že jo, jít, vole, a použít tu devíti ocasou, že jo. No, tak tam je to právě, že taky, tam s tím, že on vlastně se zpřátelil s tou devíti ocasou, s Kibu. No. Já nevím, jak, ty ježiš. Vole, to nemohl vědět, že jsem tady, vole. S Kuramou, Tališka se jmenuje Kurama vlastně. A on měl nějak, vole, pak jít do války, že jo, byla ta světová válka, vole. No. No a měl to tam, vole, prostě vyklidit, že jo, udělat bordel prostě. No. Tak to já už jsem o kousek dál, lépe řečeno. Ty vole, já to jsem viděl ale mrtě dávno, kámo. Já vím, no, protože už postoupilo to o pár dílů, jenom to postoupilo. Ty vole. Ty vole, to dělají díl jednou za rok, ne? Jako těch přibylo hodně, manga jsou někde dál. Jo. No jasný, no, tak manga je vždycky o mrtě napřed. No. A oni než třeba, jako vím, že kamoš mě posílal i filmy, tak který třeba z jakého Kage CZ, tak tam se nenašel, víš? Který tam vůbec ještě nebyli, no. To jsem vymrděl, toho tanka, že odjel až. Normálně. Need the ammunition. I'm here, medic. We have lost objective. Stop moving. Need a medic. To bych potřeboval medika. Doufám, že tě viděli. Tady zdechle oba, vole. Dobrý. Oh. No. To nad náma. No já jsem jí dostal. No já jsem zabil oba, vole. Ty vole, ty seš profík. Já vím. Mě to říkali, musíš. Je to, Chester je nejskromnější člověk, který ho znám, ty vole. Kluci, já bych potřeboval medika. Kde jsem v tým parku? U Dčka, v baráku. Tak to bych do piči. Musíš napsat tomu. Ježíškovi. Ježíškovi, no. To ne. Ale Framovi, to je neživitel, hoku, vole. Jdíte do prdele, já fakt potřebuji. Jo, ty. No jo, jenom že my jsme na F-ku. Vy jste na F-ku? Jsme jo. No. No. Tak já jdu za vama. Je tam. Objective button.
Sedí tam, vole. Je v teplouš. Vevnitř. Já ty první dveře napravo, ulička. Tam já sedí. Vím, a... Já vím, že tam je. Já jsem mu tam hodil gasa, že? No, to mám ho prohraný. Mám ho, mám ho. To mám ho prohraný. No, hezky jsem přišel pozdě, že jo? No, taky já taky, že jo? No, my jsme tady byli první, vole, ale ani botra nedostali. Krej mě, krej mě. Tyva, já mám flemy trupa. Kolem mě běhal tři medici. Ani jeden mi nehodil lékárničku. Ani jeden, vole. Mrtěkej si. Tam se dělal kámo furt v tom baráku, vole, vy jste všichni utekli, já jsem ho vyndal. No vidíš. Je to okýnko. Já už se tady týden doprošu o amo, ty vole. No tak kdybys řekl před rokem, tak bych ti dal něco. No to je banda šulinů toto. Hil, ty ti to nedá. Munici ti to nedá. Běhá to kolem tebe. Co to je? Zmrdí. Mamo, mamo, vystup si už. Pozdě. Do prdele, já jsem si vzal špatný tank. Vzal jsi špatný tanga? Ježiši! Je tady hnedka nahoře. U kterého bodu jste? Mamo. To je u Bčka. Bčko? No. Nemám ani granát, to je škoda no, ale tak dojdu si pro něj, tam je to už žolika. To si dělá prdel, cripple skurvenej, vole. Ujeban si, pojeban. Už na F-ku, ty vole. Škoda, no, už vole jako vede, nebo jako už jsme to dotahovali, nebo dotahujem to. DTAčko? Jakože na nože. 3 metry byl ode mě medic a jenom proběh, vole, a šel do píči, tak to si děláš prděl. Jste za čůráka, to svět neviděl, fakt, vole. Jsem... Jo. Koukám, že jste tady zdech přede mnou zrovna. Bere si to hnut a... Ty vole, na F-ku jich je jak za sraček. Já jsem tady zabloudil do piči. Fakt? Aha. Capture that damn objective! What? Great shot, son! What's up? Zada! Zada, zada! Let's go, Chishley.
Paráda. Je tam ještě další bacha na to? Vidím, vidím. Obíhá nám, bach leze v oknem tam, kde jsem byl já. Uváže by mě mohl živit ten cripple. Ty tady proběh. On běží nahoru. Je nahoru. On běží nahoru. Máte ho? Ne, on běžel nahoru. Já, dobrý vole, já se tady upálil. Dobrý, víc. Ale kde je? Mě zabil tank, já než jsem dal animačku. Už jsem ho držel normálně palicu v ruce a už ušel ke dnu, ty vole. Borec, jenom jsem ho tak otočil a palice... Zase je tam přesně na tom místě. Kde je nahoru. Píčo, no vole, to je tím, vole, jak máš tu... Kundu. Šel bych Dčko. Vemem to Ačko skurvený. Tam je tank ještě. Keep this objective us. No, kdybych vole pičo něco viděl přes ten gas skurvený. Dvě tři strany. Messi tady kolem mě proběh. Sorry kámo, já jsem šel po tom týpkovi, co tě zabil. Mě zabil granát, z druhé strany, ale nechci běžel. Aha, jak týpek běžel taky u tebe, víš? Koto se pod tebe. Pod mostem, pod Dčkem, ty vogo. Jo, tam jich je, co? Jak a flametropera jsem zabil. Je tam dost, no. Defeat. Nejsou moc nízko, nechci to rád víš. No, to jsem přišel po... Vle, to... Když jsem přišel ještě vysral docela dobrý skok. No. To tam jenom. Čestě, jak to, že jsi 11. ty vole. Když jsem se byl vysrat, vole. Ty vole, já to tam sral snad... To jsi někdy nesral, nebo co? Ne. Dívej, je na konci ten vysraný. S Battlepackem. No jo, nejde. Ty killy jsou tragický, ty vole, já jich dávám hrozně málo. No, tak já nevím, jaký máš level za toho souta, jsi říkal? Nejdu do garáže. Třetí. Nepůjdu teď do garáže, jsem řekl. No, tak já jsem tady třeba taky běhal s tím automatikem, Storm. To máš od třetího levelu, tu zbraň. No.
Taky potřebuji oběsit a neříkám ti to furt. Tak jeď, ty vole! Jak stojí na tom autě, ne? Cože? On ten debil s tím zajel až do vody. Hele, level 35 a jsou. Kam jedete? Kam do C-čku? Ten lítá. Hajzl, vole. Už nelítám. Dobře, já tam po téhle hře teda skočím. No, si skoč kam chceš. Zaskempil na hradbách na tom Ečku Fku. To je čurák. Ne, okej, okay, no. Os měl blbě daný ovladač a mě nereagoval. Moc stínění. Ten byl můj. Jdou zleva. Já mám zase jenom 17 nábojů, vole. Dobrý. Takže hradby, jo? Hm. Já bych jim vzal to. Ty vole, ty jsi tam naběh. Oni bacha jo, oni jsou ještě na věži. Jo. Dívej, jo? Jo. Ty vole, je tam, no, já jsem si za ním lez, ty vole. Uchylákem. Je tam support, no, s Benetkou. Přímo tady nad váma. Je. Pořád tam je.
mám ho, toho na té věži. A tady je na další věži, přímo jak přebíháš mezi Ečkem a jdeš jakoby dozadu na té věži. Výzorem. Jsou tam dva. Je tam nahoře na věži. Zbyl mi jeden život, to si děláš prdel. To tady jako s jedním životem mám dělat. Ty vole, už mi... On je mrtvej a zabij mi granát. Boží. On je v té věži, tam ten pan. Jdete Ečko. Já jdu na loď a jdu na Ačko asi. Ečko už je vemete. Oh, oh, oh. Tady někdo plaval, jsem ho přejel, ne, lodí. Já jsem si říkal, co to tam je za flek, vole. A on tady někdo plaval, vole. Dobře mu dá. Jsem na Ačku. Jsi na Ačku? Jo. Hajde, hedefi ele geçirin. We have lost objective Charlie. To nic, no. We have lost objective Duff. Co dáš to s tou snipou? Co? Jestli to dáváš tou snipou. Velká vzdálenost, nevím, snažím se někoho zabít. Ale tady to zle. Já to mám bez optiky, víš? Jo, jasně, já taky. A Mandragon. Sundal jsem jednoho. Na dálku určitě. Hele, zabil mě teďka v té věži, mě tam umlátil. Je tam, jo? Jo, jo, jo. Byl u mě, sekerou mě. Plemnul jednu. Je! Píči se zůstali se. Bacha. Asi, dobrý. Bude jich tady teď dost, kámo. To si pěl, že
Záda. Kde to jo, bacha, záda ti jde. Ne, jo, netrefí úplně jiný ještě. Oni jsou tam po těch věžách, jsou hodně. Je jich dost, no. Je jich tam jak sraček. Musíme to vzít postupně, ty věže. Piče! Takhle! Odkrágloval mě. Jednoho jsem zabil, ale další mě oddělal. Zkusím se na tebe za 3, 2. Na tebe, Grady. Ty vole, záda, do prdele, tak všichni čumí dopředu a kretéři. No, teď přišel, vole. Na tebe to není, vole, tam 3 čuměli dopředu jak kokoti, nebo chci jede kouknout z nich dozadu. Já jsem se na tebe objevil asi vteřinu, vole, předtím, vole, než, vole, Michal. Já jsem se potom říkám, že o tobě nemluvím. Jsem ani nevěděl, že tam jdete, že tam jste, že jo. Nemluvil o vás, jsem mluvil o těch kreténech, co tam stáli, jako kokoti. Jsem na tobě, hej vole, lámko. Ty váš tok, vole, lovec. Demon Hunter. No jasný, vole, tak a jde do prdele vampa. Je to snad ne. Nic se nevzal, vole. Fajné, jdu asautit. Já bych jel to Ačko. Teďka jsem tam celou dobu jezdil, teďka jsem se klám na seru na hradek, až každý nemá Ačko. Tak jdem Bčko, můžeš. Tak když už to je zabraný. Pičo, tank, vole. Vidím ho. Mám ho. A škoda, já jsem nahodil granát. Bacha, sniper, vole. No, vidím. Pohlačil jsem ho. Chceš jíst? Můžeš. To je pojedem na Ačkovi, takže... Hej. Jsem mi toho šupáka otřebil. Hedef şu, ele geçirin. Aç kovrit demek var galiba. Někde zleva, kámo. No mi ho vyžral, tam vzadu. Dík. Tyba jsem toho do něj navolil, takovej chrán. On si pak dá jednu a zabije ho. To jo, jednu, do něj se napral, tyjo. Bacha, tady je před náma. Ty jsi ho vyžral teďko. Radil. Tank, vole, vyjebanej. Kde?
Hele, na levo u Cčka, když běžíš otáčka, tak je na levo. Čka je vedle Bčka, jede na C. Nic. Jo. Jsem ti pomohl, vole. Jsem viděl, jak tam někdo pod tebe právě vystřelil, vole. Co jsi si říkal, že to mě praží nějaká svině. Normálně. Hej? Ty myslíš tamhle tu malou žiru? Viděl jsem... To mi se dá říct ten tank, vík. Jasně. Jste skoro down. Ty jsem ho skoro dal. Já musel, vole, vidím jak tam někoho píchá. Teď po mně jezdí, teď po mně jezdí tank, jak vole, nevím, vole. Pojď, dá tě Hanichový, vole. Mám tančí, mám zničil, záhez. Zničil, vej ten šmejde jeden. Jasný no, zůstal jsem záhez. Tady je další. Oh, otáčka mě snajpruje. Na baráku tam stojí jak trotl, ty vole. Tady jich je mrtě, hochu, mrtě jich tady je na tom Cčku. Ale jak už je vedem. Zatím. Jo, Bku, Ečko, Gčko teda. Jsem D? Kde jako? Dílino? Já jsem na Cčku. Co bíráte? Ne, už jsem umřel. Nebo mě hitne sniper, no to si děláš, vylíš po levu. To si děláš, vylíš po levu, no to si nedělám. A přemýšlím zase nad Ačkem. Já jim jdu ničit tu bohemicu. No prdele. Jdeš jim ničit, tak já jdu taky ničit. Já bych rád, akorát jsem se spavnul do plného toho, že? Nestřílej tohle moc na ně. Ať nás nevidějí z té lodi. Právě že ten přední kulos do... Ten ta jednička, dvojka no, ten co máš. Epic vole, já vyhodím hajzla. Ale tímhle jim nic neberem vole. Ale já jim beru těma torpédama. Já jdu otevřít mladý, jo, tak hlavně neumřete tady na té lehce. Když ten Matrix pod vodu udělej z toho ponorku a... Víte jo. Já víš jak se ničí, jo? To bohemice. Jo, jo, musíš z každý, jakoby z každý strany po částech, no. Po každý na jinou část, vím, neboj.
na ty part damage, že jo, to jdeš. Přesně tak. No, musíš z každé strany a po částech, třeba na to, no, já vím. Ono je to nejlepší s letadlem a tím torpédem, tyjo, to už sejmiš skoro úplně celou. No, jasně. Zaměstnávám, jo? Jo. Tady musím ještě oběd. Jedním z té strany to vypadá. Mě zmasakrovala potvora. Po mě taky šli. Chceš brát squat? Tak jdi do prdele. Zamový kop. Zamčil squat. No. Teď mi docela přešvihal. Dva. Jeden život. Co se stává? Co se stává? Jdu jít do jeba. Čau, děkuji. To je doba, tyjo. Tak jo, v pohodě, v pohodě. Vůbec nenahodilo se, víš. Rád bych nějaké letadlo. Nic. Co? Já jsem přijel něco z papíra, aby se dalo psát. Záda, ty vole. Píči. Tady mi to zrovna dvakrát. To je zase naše dvakrát, to je tak. Co se to bude ještě dělat? Já se
Otoč to, ty si kreténku, ty si... Mohla být naše... Je to nám vytkalo, nebo jsme tu ještě hrát. Nebuď pod pantoflem a hrej. Vzal kafe. To je časy, to by mě měl mít hodilo. To je jiný, aby měl dělal. To mrvíčku. To musíš mi to říct taky. Ty, celkem jsou to zajímavé hry. Jinak co, dědíku, jak jsi byl spokojený s filmem? No já se právě těším na tu jeho dceru. Je to jeho dcera, že jo? Já vím, že ona je taky jako Wolverinka. Jo, ale já mám právě že za to, že ona... Že... No já si myslím, že ona jako, že to bude jeho... Ne přímo jeho dcera, ale spíš si myslím, že to... Že to jako kdyby toto bude jeho toto, no. Potomek. Já jdu zítra na to. Na toho Johna Dicka se těším. Johna Dicka? Na velkého Dicka. Na pana Didi. Jo, už jsem dodělal, no, teďka. A psalo mě to 800 minut do dalšího levelu, víš? To? Jo, je to kruté, no. Je to nepříjemné. Ty, víš co se asi toto provalilo teďka v replay, díval ses? Ne. Ne, že to bude zadarmo, ale hráči objevili uzamčené dveře. A je tam napsaný jakože toto, toxické nebo toto, že? A ozývají se zvuky od tam. No a potom ale je tam hoši, ještě... Já budu končit. Možná ještě večer si dám, jo, pak. Oka. No, pak se jo, ta, pak je tam ještě to, rádio. Šteluješ rádio, zjistili, že vlastně jako kdyby takový hlasy, jo. Takže ono to vypadá, že to vypadá, že do Battlefieldu přijde zombie mod. No právě, to jsme tady měli polemizaci, že jestli oni dělají zombie mod, tak to tak pro jak to tady bude, no a jediný co tady z Mikyšáka vypadlo, tak by to byli ti. Jak jsi to řekla? Židi. No. Ale Lamko, zrovna tě sleduju na tom. Na Twitchi, vole. To je židy, jo. Zombie žid. No oni právě říkali, že jako jsou zvědaví, jestli jako to půjde to, jestli to obšlehnou z CODčka nebo ne. Jo, jako je zatím to... Jsou takové spekulace o tím, no. Jako rád bych se na ty dveře šel podívat, jo, na ty uzavřený. Česťo, máš malýho? Ale on na to, on ten Twitch je hrozně zpomalený, kámo. On je o 20 vteřin to. On je o 20 vteřin zpomalený. No. Mamo. Brutál kozák. Rozpíchanej brutál. Já jsem na tý odezvě, kámo, víš co. Když ti něco řeknu, vole, a pak to po 20 minut slyším znova, ty vole. O 20 vteřin teda.
toho. Spotted an enemy shock trooper. Jo, to víš. Oh, měl rychlovku. Bacha má rychlovku. Děkuji. No jako, jestli tam přidal zombie mod, tak já jsem strašně rád. Protože... Jo, ty jsi chtěla, abych šel do garáže. Myslíš, já lásko má, nevěrná. Ovado. No, budu muset do gara. Tak to vezmeš za mě Mickey šáku? Budeš se tady točit jak hovno ve splavu? Tak zajdi do garáže. Díce vši, končím tady když tak pak. OK. Jo, večer. Tak jo, děkuji. Budete tady někdo večer, jo? A do to pak já asi nebudu. Já asi už dneska večer, ale já asi dneska jo. Dneska jdou přes den večer na kase. Já asi jo. Já dobře, asi jako to, vždycky. Ale... Sobota, jo? Dobrý, tak večer. Čus, čus. Ne. Takže teďka hraje toho Divizna. Jako jestli si chceš zahrát třeba taky Divizna, tak jako mě to je jedno. Klidně potom můžem. Tu. Mě to baví z toho důvodu, že nás je fakt jako hodně. Dobře si s kým zahrát. Jo, akorát jo. Ty jako... Ono... Battlefielda, bych si, jestli Battlefield, nevím, jestli máš rád singlovky, spíš si dohraj asi spíš ty singlovky, jo, jako jestli máš jako na to prostor, že, než jako kdyby toto, že, jako ve, když jako, jasný, když je nás víc, tak jako jasný, člověk si zahraje toho Battlefielda, budeme hrát, myslím si, hodně dlouho, jo. Přesně tak, no. Tak jo, vesměs. Já jsem typ člověka, který zase vydrží u té jedné hry klidně, že? To by mohl říct hruška, no. Jaká takto. 3/4 roku pařit, ty vole. Jo,
jasné. Kdyby to Čestě hodilo prý, jak odešel? Ne, jak odešel, tak by to dohodilo, vole, nad type, víš? Jseš nad time, jo. Máš velký time, jo. Máš party time. Ale ty vole, to je hrozný podpantoflák, ten si... Doufám, že to slyšíš, ty kundo. Už neslyší, už tam není. Třeba na Twitchi. No, právě, už není. Není ani tam. Tak musel asi vypnout. Uši. Ne, už zase ne, uši, to zase vadí, že se hraje. Klasika. Klasika, no jo, no. A mi se to povedlo vycepovat, co? Ne, já to mám úplně v chillu, víš. Mají ty PlayStation a ta televize, vole, jakoby nešla, vole, z mých peněz, dá se říct, jo. Jo, takhle. Takže tak, no. A dostal jako k Vánocům, no. Dobrý dárek, ne? Jenomže víš co, vole, on včera, vole, tady měl být údajně celý den. S tím, vole, že jeho mladá jede k babičce, vole, a on bude celý den tady s náma hrát, no. A nakonec to, vole, dopadlo tak, že se ani neozval, celý den tady nebyl. A dneska se ozval, tak jdem hrát, ne? A teď ho mladá hnedka ještě vycepuje, ty vole, ještě za to, že tam včera, vole, sníjel, tak to je frajerka, ty vole. Tam mu dává, hoši, tam mu dává, no. Do prdele. Co? Já za to nemohl, jo? Nám praskl motor. Na pešvu hraju asalto, takže běhám. Děkuju, jo? Já jsem za to nemohl, nám odešel motor. No jasně, no. Letěl jsem moc nízko tentokrát. Jak to mohli obejít? Ten se po tobě střílel, jak jsem zabil, dobrý. Si to dačku vezmem. Nože jo? Jo, kudlo. Prohřízl jsem prdelní říct. A moje tady na schodech leží. U ní vrtval je na schodech přímo tady hnedka. Zmrt, ty vole. Ty vole, já paně střelím světlice, ho to nezapálí úplně. To ať mě vyhulí kánec. Běž do hajzu, fakt, ty vole. Zase, vole, 2 metry za zdí a jsem mrtvej, vole, tak jak ty dělají, vole, to nevím, no.
lost objective butter. Oh. Nevadí, mám ho postrčit pěkně. Jo. Ten na F-u? Jo, je tady v tom baráku vpravo bych řekl, nebo za ním. Mamo, mamo, mamo. Parádní práce. Už vám letím, už letím. A nikdo nevidím. Jdeme to. To jsi ty vole. Oh, zleva. Automatikem ty vole, to bylo rychlý. Dostal ju. Ale vzali jsme to, jako to nebude. Ne, jsem chtěl vzít letadlo. Ne, ten, on je ve vlaku, hajzl. Prcanej. Udělala jsi s oběd, ne? Co se cpeš párkama? Máš tam v oběd? Jak se to nedá žrat, to vařila ty, ne? Já nevím, mě to nutíš jest, no to je pose. Právě asi druhý nemám. O, právě. No, já se podívám, kolik tam, a oni by měli přinést kluci za chvíli něco. Jo. Co ti přinesou kuláčky v kestí? Kežby. Nebo... Prachy. Já jsem na prachy. Já myslel, že jsi ještě střiku na to. Jak se tomu nadává teďka? Na majoránku. To? Na to taky, ale trafky mimo něj jízdila. Zmrt automatický, vole. Hele, mám vůbec nastavený skin na té svoji? Vizuál. Jasně, že mám. Co? No a co, aspoň byl, že zabil skin? Modrej skin. Tam vzali C-čko z mrdy. Poser se u toho prasně. Jdem na ně na hovada, už běžej chceš, to už běžej, už běžej. Ty vole! No. Už je to zítra. Jo, dneska. No, tak je dobře. No jasně no, já se o to postarám. To já už jo, jako no. Vole, to je lahůdka. O, to nevadí. My nepotřebujeme vyhrát. My se jenom vždycky zúčastníme. Přesně jo. Nejde o to zvítězit, ale zúčastnit se. Války vzniknutí tam, no. Jak to tady čekáte? Jsou na dečku? Vítej, vítej!
My ti uděláme klistýr zubarskej. My ti uděláme vítěr. Prdelní vítěr. Chceš prdelní vítěr? Ty máš velkou prdel. To je homie. Zníš nějak smutně. Ale houby, já díval ses na to nebo ne? Oni tam akorát streamovali. Oni tam, já jsem, dědíku ne? Já jsem na Twitchu byli to, vapovali, víš? Ten nějaký holohlavý a ještě takový borec silný. Nevím přesně, no. Tak jsem mu to posílal homíkovi, že jsem to tam zahlídl. Že akorát to tam mluvili o vapingu, tak mluvili vlastně o všem, no, tam. Tomu vapingu. Ne? Tam se jich zeptáš, oni ti řeknou, ty se ho zeptáš, ty mám takovouhle a takovouhle, jestli ti něco poradí, on ti o tom řekne cokoliv, jo. Oni právě, že to je takový to, že oni odpovídají na to, na co se jich lidi ptají, víš, přímo. Jestli máš 40 korun. Jo, a třeba, když to tak blbě řeknu, já nevím, jo, ty máš třeba takovou příchuť a takovou, on ti řekne, hele, je dobrý třeba zkusit třeba příchuť tohle s tímhle smíchat, jo, a teďka používat vatu třeba do takovéhle a takovéhle spirály jsou dobrý, od tady téhle značky na míchání, jo, a takovýhle věc. Vítám. No oni tam právě, když jsem ti to posílal, tak tam akorát řešili příchutě, víš? Příchutě, vatu a všechno. Jo. No, to nejsi sám, ale... Nebo sama. Ale víš jak, já jsem ti chtěl jenom, jestli když ty koukáš na ty videa, víš, tak jako jsem ti chtěl, ať když tak, jestli se chceš kouknout na to, víš. No jasný, že jsi bys měl nějaký třeba dotaz, jako, jo, jestli třeba ti něco doporučí, jako třeba, já nevím, něco koupit, no. Hele, nikdy nevíš, třeba by ti řekl jo. A co? You've got to capture the objective. Ty máš upravenou fasádu? A jo. Ho, možno lítající. Dědík, mě oživí. Paráda. Moje spása, jediná. 7 metrů, vše. Vedle. Už. Děkuji ti. Já jsem se zabil sám, to bylo. To je taková lepší, jak mi dám tady tu. Dík. Hacking grenade!
Česčo, doháním tě pomale, 34 asalt. Vidíš? Vzhledem k tomu, že jsem včera drtil jenom supporta, ty vole. Jenom abych dostal tu příznámku. Budou muset ještě nějaký den podrtit, no. My máme všechny body? Hovada. To je dohnali, že jo, jako svině, jsme to hráli o 105 nebo kolik. Jsem koukal. Neoživovat, neoživovat, ne, ne. Ne, ne, ne. No už můžeš. Tam totiž bylo auto, no. We have taken objective butter. My jsme ultra. Ultra elit. Koukám, pak mají totální hovno. Ou, tebe jsem tady nečekal. Běží na Cčko. Ty vole, já těsně před ním vykapu. Už jsem ho měl skoro normálně opíchanýho. Vykapal jsem. Už ho měl normálně milimetr před ksichtem. Měl ho v něm. Vole, ho ještě dál, to mi neříkej. Ty vole, dostanu tři. Ten hajzo mě zabil znova. Tedy ho jsem chtěl u bajonet. Jo. V Divisionu? V Divisionu nevím. V Divisionu jsem tě neviděl hrát už strašně dlouho. Nekoukal na můj stream? Protože já jsem... Je to možný, protože já jsem hrál s Peťou nebo se zabijákem s někým a oni říkali, že se zválel furt. Jo, to bylo se zabijákem. Protože oni říkali, že toto, že když hráli s tebou pre... Ne, doufám, že nejsi jak Homer, ten se furt válel jenom na zemi. Ten měl 200 tu hosti. No. Tak to Jirka musel zavítat, když jsem byl toto s tím zabijákem. Protože... Já jsem mu tady, ale dívej se, já jsem mu říkal, já mám necelých 300 tisíc tuhostí a oni říkají, to máš jak Homer málo, já říkám, to není o tuhosti, vy kokoti. Jo, a taky se divili se aj Peťa právě, že protože aj koukal po Peťa, ne? A Peťa říkal, já jsem se divil, jak ty si normálně, ty máš samopal a jak si mobky normálně střílel samopalem. Jo, na to, že máš prostě hovno věci, tak jak jsi to prostě dával, já říkám, já jsem ti to říkal, jako. No, dědík je tam, Chester je tam. Hugh? Já jsem tam.
Kluci, já teďka na chvilku odběhnu, já musím skočit do garáže. Já na chvilku vypnu Jo, stream jasně. a potom ho zase zapnu. Asi uděláme krátké video.